Dobrý den, vítám vás opět u našeho pořadu Blesk Podcast a od mikrofonu zdraví Jiří Marek. Hned na úvod vás chci poprosit, pokud jste s námi spokojení, tak se nestyďte a dejte ve svých aplikacích odebírat nebo sledovat. A nyní k mému dnešnímu hostovi, já si toho velmi ctím a velmi vážím, že přišel k nám do studia. Je to kreslíř a hudebník Jaromír Švejdík, ale Jaromír 99. Dobrý den. Dobrý den, zdravím. Jarumíre, které vaše dílo máte nejradši? Jako byste z těch kreslených věcí asi Alojze nebyla. Přece jenom to naše dítě s Jardou Rudišem. Ty postava, kterou jsme vymysleli, nebo postavy a které jsme vymysleli, a příběhy, které sice jsme někde odkoukali, ale domysleli. A vlastně nás. Strašně dlouho provázelo, že jakože od těch prvních sešitů jako Bílý potok a pak jako trilogie, co vyšla později a nakonec i film animovaný, kterým jsme procestovali kus světa a zažili velký dobrodružství. Takže ten Alois byl takový nejintenzivnější podle mě v našich životech. Myslím, že i pro Jaru je strašně důležité, že mu třeba pomohl se etablovat jako v Německu. Ale jinak mám rád samozřejmě všechny, všechny díle, já to říkám u písniček že. Jakože člověk musí mít ty písničky všechny rád, protože jsou to takové jeho děti, a, ale některé jsou povedenější a některé méně povedený. No, a některé potřebují pomoc do světa a některé se chytnou sami. No, takže to je těžký. Ale z, těchhle, z toho kreslení, to je Alozien, takový naše dítě, který myslím si, že aj, až tu nebudem, tak když se řekne Alois nebyl, tak budou lidi vědět, o co jde. To je pravda. To je pravda. Všichni, nebo většina lidí ho má doma, co já znám ještě zůstanu u těch děl, já jsem to schválně řekl takto obecně, protože mm. jsem čekal, jestli vyberete třeba nějakou desku nebo nějaké hudební mm. uskupení, protože jste byl v Prizni s Makartu, teď máte letní kapelu. Těžko jako na ty uskupení, já to spíš ty písničky mám jako podle, mm. jako takový, jako který mám radši, nebo který, jsou mi blížší a je to jako samozřejmě věkem, že, že už jako člověk jak trochu stárne, tak má trošku jiný ne vkus, ale prostě v mládí jsme byli divočejší, přece jenom ty první priznici je prostě jiná etapa života, hmm. než to řekněme, když jsem dělal Václava Neckáře, nebo když jsme teďka dělali letní kapelu, kdy už jako cítím takový jako se víc jako klidněnější, ale v jaké, jako a jako to vyprávění, jako, že je takový celistvější. A ty písničky mají jakousi, jako mají melodiku, nebo moji duši, že hmm. Přece jenom z priznic, ty kytarové kapely jsou většinou úspěšný, protože tam je podle mě teda, a dlouho nevydrží, protože tam je prostě vždycky jsou dva a dva takové jako silné osobnosti, většinou mm -hmm. kytarista se zpěvákem a, a to jiskření dává těm kapelám jakousi energii, ale která taky jako vyhoří někdy velice rychle. My jsme teda nevyhořeli tak rychle, protože si myslím, že jsme nehráli často, že jsme si dělali dlouhé přestávky, i dvou, i pěti lety třeba, že jsme nehráli, a takže jsme vydrželi docela dlouho na kytarovou kapelu. Mm -hmm. Ale 30 no, let no, ale fakt jsme tam měli dlouhé přestávky, takže jako kdyby se to, to, počítali, jak jsme v kuse hráli, tak to bylo pár let. <laughs> ale ty písničky, které jako třeba jsem dělal pro neckáře, nebo který se teďka jsem psal pro letní kapelu, tak jsou víc jako se mně, že už to jako víc souzní z mojej duši, že už se tam tolik netrápím. Ale samozřejmě je to jiná, ne jiná, tak jiná energie. Tak. Je to mm -hmm. trošku jiná energie, než když jsme hráli z Priznic, kde to bylo takový víc výskřivější. Ale to asi patří k tomu mládí. Tak Všichni taky chcou, aby hráli Blair a na, asi už nebudou hrát, nebo výjimečně, že Taky to bylo nej... <laughs> Ale disku dali dohromady nedávno. Jo, to je pravda, no. Jo, jo, takovou punkovou docela dobrou, no. Dobrou, dobrou, překvapuje. A Damon bar mě teda neúžasný, že pořád se vyvíjí, když jsme hmm. teda v té hudbě. Vy máte takový jako svůj styl, co se týče hudby, kterého se držíte tak není to pro vás trošku jako zámek, že pořád máte ty velmi poetické texty, odkazujete se k přírodě, k různým jako životním osudům, tak nejste tak jako sám sobě svázaný, nebo to tak nevnímáte? Je to tak, no, tak... Tak jsem omezený v mým hudebním umění, což je asi šest akordů, takže jako vlastně já to nějak jako vymýšlím spíš ty melodie na nějakým primitivním základu a pak mi musí někdo pomoct, jestli producent nebo, nebo kapela, to rozvinou dál ty písničky. A v těch textech je to tak, jako že já myslím, že jsem teďka trošku už intimnější, že, že to začalo trošku jakoby s tím Baškem Neckářem. Když jsem ty písničky psal, tak jsem je nepsal pro něj. Psal jsem je spíš jako pro jedno divadelní představení, které mělo být o Eskimu Velcovi. To je mm -hmm. taková postava od nás z zábřev. A vlastně prostě psal jsem písničky pro staršího chlápka. Jenže ten věk už mě dohrál, jako, takže už dneska mám, co měl ten Eskimo Velc v, v tom příběhu. A vlastně najednou cítím, že ty písničky jsou pro mě jako hodně intimní a vlastně myslím si, že u ty letní kapely jsem zašel ještě trošku dál, jako že se tam vracím jako ke své rodině, ke svým prvním láskám a ke svým prvním pocitům. Že dřív jsem byl takovej spíš malíř, že jsem jako koloroval ty texty, jako dělal jsem obraz nějaký, ale ono ten covid to taky trošku udělal, že se člověk trochu usebral, najednou měl na sebe chvilku víc času. Takže jako by ty texty vznikaly takový, jako, že jsem vzpomínal hodně na, nevím, jestli na dětství nebo na to, co bylo. Hodně se mi tam objevily prostě rodiče a vlastně ty věci, co se děli v dětství nebo v mládí. Mm -hmm. Pane Švědíku, vy jste zmiňoval několikrát tu diskuz s Václamem Neckářem, předtím tomu předkázala píseň půlnoční právě pro film Alois Nebel, mm -hmm. která je velmi komerčně úspěšná, hraje se dodnes ve všech rádích, stala se, řekněme, jako lidovou písní už. Ale to Albu potom nemělo takový ohlas. Čím si to vysvětlujete? No, jako na nás mělo dost velký ohlas. Mm -hmm. Jasný, ty písničky jsou furt takový smutný. Ona ta půlnoční byla velký překvapení samozřejmě, že, že se z toho stala vlastně takový hit. Ale, ale, jak říkám, půlku toho úspěchu je vlastně tím, že Václav prožíval takový jako období těžký, že vlastně měl nějaký prostě zdravotní těžký potíže a vlastně prostě ta písnička byla takový zmrtvý stání, že najednou on jako se vrátil zpátky a bylo to fakt jako až zázračný, takový, jako nám to pomohlo hodně ve filmu, že jako najednou prostě ten klip měl vysokou sledovanost a vlastně bylo to skvělý, jako skvělá reklama pro ten film. Ale hlavně mu to pomohlo v tom, že on se jako byl, začal léčit. <laughs> Já, když jsem ho pozoroval, když jsme to nahrávali, tu půlnoční, a potom, když jsme to nahrávali, to album, třeba za rok a půl, tak už byl daleko líp na tom. A, a třeba jsme měli problémy ho dostat do studia, protože oni neustále koncertovali. Oni měli koncerty dvakrát denně prakticky. A tak jsme čekali, až Bubeník z Bacilu půjde na plánovanou operaci kolena a mohli jsme to natočit, že měli chvilku volno. Jo. Mm -hmm. Ale ty písničky fakt jako byly psané ale jsou, podle mě, z jednoho hnízda, jsou všechny smutný, nejsou tam žádný veselý řachanty a to ani půlnoční není žádná veselá rachanda, Ale samozřejmě ta půlnoční měla ten příběh, ještě ten tu nástavbu toho, že se Václav vracel jako mezi lidi a na pódy. Hmm. Já myslím, že jste napsal takového Leonarda Kouhena, takový české haleluja, které prostě bude žít dlouho. Že mm. to má v sobě mm. něco daleko hlubšího, co všichni cítíme, ale těžko to pojmenováváme. Je to tak, no, jako ta písnička, jako vznikla vlastně, když jsme dělali film, tak prostě režisér za mnou přišel nějak a říkal, že bychom jsme potřebovali vánoční píseň. Já jsem říkal, já mám vánoční píseň v hlavě, ale nemám text. A, a on říkal, tak do 14 dnů mohlo by to být, aby jsme to mohli tam zkusit, jako v té vánoční scéně. A tak jsem za 14 dní donesl ten text, což je jako pro mě jako neobvyklá věc, protože no, já píšu třeba půl roku ty texty a, a, to, a tak jsem si v celou dobu jsem si furt myslel, že je nedodělaný, mm -hmm. že bych na něj měl mít víc času a tak a, ale vlastně ve výsledku to funguje a já jsem za to rád, no, jako, protože jsem věděl, že to nebudu zpívat já, tak mě to tak netrápilo, že jsem na to dal 14 dní, ale jako, Kdybych to měl zpívat, tak by možná ta písnička měla trošku jiný text a asi by nebyla tak úspěšná. Takže to, je jako, to jsou ty paradoxy těch gitů, kdy, kdy, kdy se nedají vůbec naplánovat. Mm -hmm. Když tady mývám muzikanty, tak jim dávám obvykle otázku, jak tvoří, jestli věří, že existuje něco, co jim táhne tu ruku při tom psaní textu a vytváření muziky, nebo jestli je to spíše řemeslových podání. Jako u mě to je, teď zrovna jsem sem šel, a když prostě má člověk trošku klidu najednou, neslyší hudbu z každého hospody a nejezdí mm. auta a tak a trošku se srovná jako v těch úzích, u mě to tak je, nebo v čemkoliv. Tak já mám nějaký nápady v hlavě, třeba teď dva jako písničky, ale spíš melodie, mm -hmm. které si takhle jako nosím a rozvíjím si ty melodie a až vím, že ta melodie je hotová, tak se snažím na to začít jako vymýšlet nějaký text, který jako na začátku vypadá někdy strašlivě a, je to, a jsou to takový kýče ale jako snažím se tam dostat jakýkoliv, abych zjistil ten rytmus slov, jaký tam, jaký bude. A potom čekám na nějaký nápad, no někdy to trvá dlouho, jako s těma textama. Ale až ten nápad přijde, většinou se jak nějak dostaví, když člověk na to intenzivně, <hý> uh, intenzivně jako myslí. A pak teprve přichází to řemeslo jako takový, jako dodělat ten text, kdy jako je to, trošku už křížovka, no. Aby ty slova jako trošku do sebe zapadaly a aby měly nějaký rytmus a, a ještě celý to dávalo smysl a i s tou melodií a i s tím příběhem, co v tom textu by měl být. A máte to tak, že vás drží ten nápad a dokud ho prostě nevyřešíte, hmm. tak se ho nezbavíte. Je to tak. Mm -hmm. Je to... Proto jako, jako vždycky, když se mě někdo z muzikantů, třeba Peťa Kruže, ještě při ptal, máš něco v šuplíku Já říkám, nemám <laughs> nic v šuplíku musíme prvně udělat písničku, pak melodii a pak text. A teďka, co dělám trošku jako sám, tak je to tak, že vlastně můžu mít tak maximálně dvě ty melodie v hlavě, nebo dvě mm -hmm. ty písničky připravit v hlavě. A pak je to většinou tak, že jdu zadušané mm -hmm. nojvrtem, jako Tak, producentem a... A u něj to nahrajeme nějak jenom na španělku a nějakým pomocnými obicím a schováme to u něj v bance a, a třeba to odložíme, a nebo se to použije brzy, ale my tam máme takových 10-15 písniček furt, který jako se vždycky hodí, jako ono se to nezdá, ale mm -hmm. jo, třeba ty děláme Kafka Band, máme mít ve Stuttgartu, je to objednávka z Německa zase, jak to tak bývá, děláme jako proces, je to vlastně ukončení ty trilogie kafkovský, a vlastně ve Stuttgartu v Literaturhausu to má mít eh, premiéru v listopadu. No. A když se takhle jako sejdeme jako parta a na soustředění muzikantů, tak jako většinou s Dušanem taháme prostě ty karty nebo ty králíky z toho klobouku, protože to tam máme schovaný u něj v počítači. Mm. Že ono se to nezdá, ale typ je dobrý, jak mít nějaký náskok, ale... A nebo to dopadne druhá, že jdu za kapelou, jakoby s tím nápadem a uděláme to s kapelou, což je Druhý přístup, no. A což dopadnou asi tyhle dvě písničky tak, protože letní kapela se schází v létě, no, takže mm -hmm. u mě na chalopě asi to vyzkoušíme. To je krásný název, teďka uzvlášť v létě. Je to takové jako vlastně kvůli tomu, že se fakt scházíme v létě, protože jsme tam jakoby všichni z toho okolí jesenického. Nedáme to. Když jsme ještě u kapel, tak se zeptám, zda je opravdu konec priznic, nebo ještě můžeme čekat nějaký reunion na další koncerty, další desky, nebo fakt definitivně. Já myslím, že je konec, no, že jako je možný, jak, že někde zahrajeme nebo tak. Ale by písničky psát je prostě je strašně obtížný, jako takhle na dálku a protože právě, proto jsem letní kapela se začala scházet, protože ty lidi bydleli pár kilometrů maximálně ode mě, ale takhle jsme hodně daleko od sebe a ta poslední deska nám trvala asi deset let, než jsme udělali spriznic. A já už na to nemám moc čas, jako myslím věkově a tak, jako takhle mm -hmm. euh, dlouhodobě pracovat. Ono je to těžký, no, jako já jsem o tom taky teď zrovna přemýšlel, že jako když jsme začínali spriznic, nebo jako a i ty devadesátky, osmdesátky byly trošku jiný, že jsme chodili do stejných hospod a poslouchali mm -hmm. jsme většinou stejné kapely, a dneska je ten svět víc atomizovaný, a nejen to, že jsme vzdáleni od sebe, ale zdá se mi, že i posloucháme už každý jinou hudbu, třeba s tím peťou, který jsme nejvíc stvořili. A proto jako v, třeba v té letní kapele udávám ten tón, jakože prostě já prostě přináším ty písničky a já dávám ten význam nebo ten koncept ty, ty desky. Protože kdybychom se tam měli dohadovat těch šest lidí, kdy každý poslouchá něco jiného, kdy každý hmm. má jiný vkus, tak se tam akorát dohádáme a neuděláme nic, anebo to bude za deset let, no, takže je to vlastně takový, jako nevím, co by se muselo stát, abychom se zase sešli s Peťou. A jako koncerty, fajn, to bychom asi dali, ale jako tvorbu, což mě vlastně na ty hudby zajímá nejvíc, asi už nedáme společnou. Hmm. Což je, ale trošku vám budu opodovat škoda, poněvadž máte ty stejné základy. I když je to pořád jako složitý, tak přece určitě musíte mít jako momenty, kdy drnknete na tu starou notu a uvědomíte si, že je jenom málo lidí, kteří jsou vám takhle blízky. No, možná v té hudbě, jo, no, ale my jsme s Peťou vždycky měli trošku každý, každý jiný vkus. On měl rád třeba, já nevím, Police, nebo Radiohead a já jsem měl radši takové ty punkové věci a nebo takové ty ostřejší, jako ty, právě ty Blair nebo Oasis, tyhle ty, ty typy kytarovek, který jdou víc po ty písnice, než po ty... Já myslím, že s Peťou je to tak, že on je víc skladatel a já jsem víc písničkář, jakože fakt je rozdíl mezi písní a skladbou, že skladba s přece jenom... jako by se dělá trošku jinak a já tu písničku Písnička má podle mě blíž jako k lidový hudbě, k takovému tomu vlastně mm -hmm. tvoření někde u práce nebo u fůzy, nebo někde náhodou. Já to tak jako mám radši a takže jsme se tam střetávali už tenkrát v tomhle, jasný. A je možný, že něco ještě složíme, ale to bychom si museli někde spolu půl roku zavřít někde na baráku a možná to tak dopadne někdy, ale mm -hmm. ale už to asi nebude priznit, ale bude to třeba jenom naše jako nějaký náš experiment, jestli to vlastně jde. Já neříkám nikdy, že ne, ale, ale není to v plánu zatím. Moc rád bych s váma pokračoval tady v těch hudebních rozpravách, poněvadž souhlasím s váma, že daleko lepší je melodie, než vlastně ta skladba, co je začal Pink Floyd, ale do toho nebudu už zabrušovat. A já jsem si vás pozval také z toho důvodu, že my si vlastně připomínáme činy bratří, nebo vlastně skupiny mašínů. Vy jste k tomu ilustroval tady komiks Zatím dobrý, který podle knihy Jana Nováka, který s mm. váma na tom spolupracoval, tak se chci zeptat, jak to hodnotíte po těch čtyřech letech od vydání? Jste rád, že jste tu knížku udělal? Mm -hmm. No, ono to bylo tak, že mě dodal Honza Novák jako scénář, který nějak takhle jako psal asi pro film a nějak to nevycházelo. Mm -hmm. A byl strašně velký, jako já nevím, kolik tohle má stran, 200 pade nebo kolik. A ten byl prostě dvakrát větší, ten scénář. Jo? Že prostě tak jsem říkal, Honzo, ty, jo, jestli to mám dělat, tak to budu zkracovat. A docela dost. A tak jsem jakoby, on s tím musel souhlasit, protože bych to nedal. A já jsem k tomu jako přistupoval, jakoby snažil jsem se k tomu přistoupit jako k příběhu, mm -hmm. ne jako z nějakou, že jsou mi sympatický nebo nejsou mi sympaticky. chtěl jsem, aby to byl takový jako vlastně dobře odvyprávěný western. A tak nějak jsem jakoby, k tomu přistupoval a myslím si, že to tak jako i dopadlo, protože samozřejmě, když v Česku se o tom proběhla diskuze, že o tom komiksu nebo byly nějaké recenze, tak vždycky se k tomu přistupuje, jsou mi sympaticky, vždycky nějakým politickým nebo nějakým jako pozitivně nebo minusovým přístupem. Já jsem rád, že to vyšlo jako v hodně zemích jako v Evropě, že to vyšlo prostě ve Španělsku, ve Francii, v Německu, a Člověk si pak může přečíst ty recenze jako z Německa nebo ze Španělska a najednou tam oni neznají ten kontext, jo, neví jako, nebo znají, ale ne tak jako my. Mm -hmm. A vlastně hodnotí vlastně tu kresbu nebo ten příběh nebo ten celek, jako by to mě vlastně na těch recenzích bavilo. A většinou byly tady kladný, jo, co jsem jako čet, jo? Mm -hmm. Ale že v Česku se to prakticky nedá recenzovat nebo hodnotit bez nějakého jakoby, ano. předsudku, což mě jako nebaví. No. Takže já jsem k tomu přistupoval takový, že jsem nechtěl, aby jestli jsou mi sympatický, nejsou. Jsou, prostě, jsou to hrdinové ty knížky. A samozřejmě, když se mi ptá, jestli jsou i pro mě hrdinové, no, tak to já prostě nejsem moc schopen říct jako úplně upřímně jako pro mě jsou hrdinové, že jako by lidi, mm -hmm. je, že prostě se postavili věcem, dneska to vidíme na ty Ukrajině, že, že prostě občas je třeba se postavit s těmhle věcem a bohužel i ze zbraní, i já jako těžký pacifista <laughs> prostě tohle mm -hmm. musím jako uznat, <clears throat> ale nevidím jim do, ne, nevidím do hlavy a nevím, jak to bylo v 50. letech, já jsem byl rebel v 70. a 80. letech a u nás, nás stačilo, že jsme měli dlouhý vlasy, nebo jsme byli pankáči a represe jakási byla a párkrát jsme dostali přes čuňu a tak, že, takže na vojnu jsme museli a takovéhle věci, ale na zbraně to nebylo, no, tenkrát za nás už, jako, <laughs> že bych jako někde střílel nebo házel bomby. Takže těžko říct, ale chápu, že v těch ranných 50. letech, kdy se popravovalo, tak hmm. proč ne? Nemyslíte si, teď vás trošku do toho budu tlačit, ale že se v tom rozporu, v té kontroverzi ohledně mašínů projevuje taková ta česká nátura, že my jsme jako bojácný národ, nejsme ti, kteří hnedka berou do ruky zbraně podobně jako Poláci a jdeme se bránit, ale naopak se snažíme to nějak jako vyřešit bez toho násilí a tohle je pro nás právě tolik kontroverzní, že prostě se zabíjeli a bojovali, což nám není úplně vlastní. Mm. já myslím, že nejsme úplně bojácní národ. Mm. <laughs> já myslím, že si to furt namlouváme. Já myslím, že kdyby šlo fakt ho dohodnětujího, tak bychom jako o toho šli, jako myslím, že tím 38. Mm ale prostě jsme spíš realistické. Jo, jakože tady ve střední Evropě se uvažuje hodně realisticky. Hmm. Rakušaní my, že jo, Maďaři. Protože nám nic jiného nezbývá. Asi jsme tlačení zleva zprava, <laughs> presování. Ale jinak si myslím, že ty lidi nejsou nějak zvlášť bojácní tady, že prostě, kdyby dostali příležitost, tak do toho půjdou. No. Hmm. Setkal jste se někdy se Zdenou mašinovou vlastně sestrou bratří Mašínovou? No, no, já jsem jako nesetkal se, já jsem <laughs> jen si říkal, co se stane, až si Jozef, myslím, ještě žije, že? Žije, ano. že Až si to Jozef přečte, Honza říkal, že, že mu to předával v Německu a, a že byl spokojený, takže dobrý. Mm -hmm. Ale ne, nesetkal jsem se s nima. A přál byste si vy sám osobně, aby se našly tělesné ostatky maminky Zdenky Mašínové? No tak jasně, tak je to jako důležitý vlastně v to taky patří k naší kultuře, ta úcta Jakoby k mrtvým a, a mm. prostě toto se děje, že, že když se takhle zneuctí jako tahle věc a není kde vzpomínat, nad čím vzpomínat, jako ten hrob a tyhle věci, to je jasně, to jsou důležité věci pro mě. Mm. Nebo myslím, že všeobecně tady v naší kultuře. On to není vlastně první ani poslední komiks, který jste napsal o žijící reálné postavě. Stal se, kresl jste Emila Zátobka, kreslil jste Věru Čáslavskou. Kdo další podle vás by si ještě zasloužil komiks? Koho byste rád udělal? No, tohle jsou, co jste jmenoval, tak to jsem dělal vlastně s Honzou Novákem, který má tyhle historické postavy rád. Já mám radši ty, nebo mám taky, je to rád, samozřejmě, mám od dětství miluju děpis a, a zajímám se o to. Ale ve výsledku mě vyzbaví ty outsidři, takový jako právě aloeizovského typu. Mm -hmm. Takže jako my se třeba docela zabýváme právě tím Eskimovelcem, jakoby, což je taková zvláštní postava tam od nás, která jako se vydala, protože nebavilo Eskima pracovat jako ve fabrice, což se nedivíme. A vydal se na takovou dobrodružnou cestu právě přes Rusko a tamhle přes ten Aljašku a vlastně tam někam prostě až na sever a zažíval tam s Eskimáky a různý dobrodružství. A nikdo neví, co je pravda a co není pravda. Je prostě takový pábitel ty doby. Jako je sudecko český chlapík, který prostě měl myslím maminku češku a tatu Němku, tak to je takový, co, kterým se trošku jako s Járou Rudišem zabýváme, jako mm -hmm. jsme takový povídky zatím jenom, ale je to podle mě postava, která by si zasloužila takový jako komiksový pomník. mm -hmm. Ještě s dovolením zůstanu u těch komiksových postav a reálných lidí a teďka nevím, proč je napadlo, že byste mohli ještě udělat Mislava Zeleného a Tapanu, jestli ho znáte. Ne, to je, myslím, nějaký Český Indian. Český Indian. A vyrážel na konci 60. let do Kolumbie, a postupně jezdil tam častěji a častěji, vždycky na vlastní pěst, a poznával se vlastně s těmi indiánami a stal se členem pěti kmenů. Jo, jo, to by jo, jo. taky mohlo být. Jo, jo, jo. Ale takových lidí je v Česku. No, právě takových je. No, na těch postav realistických je, no a reálných, a, a co zažívali takový dobrodružný život je jako spousta. Ještě my jsme tam měli takovýho vlastně herce od nás, jako by tam, kousek odem, někde bydlím, jako v těch rychlebech, německého, který prostě hrál ve. Prostě taková totální hollywoodská hvězda se s ní dostala. Ale takový příběh je Hafo tady v té střední Evropě. Pro mě ne, vlastně jako vymyslet tu postavu a udělat s ní ikonu v tom komiksu je vlastně těžký. Jo. Hmm. Udělat, já myslím si, že to byl takový náš docela husarský kousek vlastně udělat z nádražáka jakoby, jako komiksovou postavu, hmm. která se stala jako tou ikonou. Že? Já jsem jako pak právě říkal Pavlovi, Strnadovi, když jako produkoval film, že Alojza nebyla, jsem říkal, hele, to není jak ve filmu, že se na to za půl roku zapomene na ten film. To je prostě tady na furt, jo, Aloys nebyl. A s tím se ne. musí jako počítat a to. taky tak pracovat trošku s jiným časovým, než ty filmy, nebo jako, já vím, než když vyráž desku, že ty mm -hmm. komiksový postavy jako neumírají. Jen mm -hmm. ty nejlepší desky přežijou, no, komiksy vydrží. No. No. Uh, jak vy se vyrovnáváte vlastně s popularitou? Moje kamarádka pracuje v Českém literárním centru, má na starosti Španělsko a říká, že vy jste ve Španělsku jako z toho hlediska Českého hvězda, že se tam prodává nejvíc vašich komiksů, ano. že jste tam hrozně jako populární. Zároveň tady vás víceméně všichni znají díky komiksům. No vidíte, do Španělska a to jo, letím teďka poprvé, teďka za, za tři týdny na Tenerife, ještě na pozvání jako člověka, co tam koupil takový hezký dům po nějakých sběratelích obrazů. Takže jakože tam chce zaplnit tuhle vilu novými obrazy, takže tam budu vlastně taky malovat. Ale jedu tam poprvé vlastně do Španělska a už mě tam teda zvali a právě, jak jsem říkal, že jsem byl taky překvapený recenzema v takových jako velkých novinách a v televizi jako ze Španělska. Ale vždycky, nebo teďka bohužel byl ten covid, tak se to nějak zrušilo, mm -hmm. tak, takže se tam chystám snad příští rok no, na nějaký komiksový festival. Ale s tou popularitou já to tak nemám úplně těžký, jako ještě. Jako, nemám to jako třeba Ivan Trojan, když jsem s Ivanem prostě se jednou procházel po Kolor zprávě, tak jsme jako šli a ho furt zastavovali a fotili se s ním a podpisy a já jsem říkal, Vivanek, ty někam zalíz do hospody, protože to se nedá. Mm -hmm. A to já takhle vůbec nemám ještě. Mm -hmm. já někdy, akor ve velkém městě tady, jako úplně jsem v klidu, ale někdy tam u nás, jako na venkově, jako lidi ví, co dělají, ale zase mě tam nechávají jako v klidu, protože ví, že potřebuji klid. Mm -hmm. A nemám to takhle, jako toho bych se bál trošku, toho bych se bál, nebo teďka s Katkou Tučkou jsem to taky zažil někde, jsme byli spolu na festivalu a Kde to bylo no. Svět knihy. Na, na světu knihy, no a šli jsme jenom tady prostě od stánku ke stánku a než jsme tam došli, trvalo to 20 minut, protože podepisovala prostě a fotila se, no. To už je pak trošku těžší, tahle ta popularita, já to mám takovou pohodě, <laughs> Já moc děkuji, že jste byl hostem našeho pořadu Blesk Podcast. To byl Jaromír Švejdík, ale jas Jaromír 99. Já taky moc děkuji. Díky. A vám děkuji, že jste nás doposlouchali, dosledovali a těším se zase příště. Naschledanou.